Tak jo, víte co? Je čas si založit další kanál. My máme dost kanálů. Dneska se staneme pravým internetovým blogrem, takže vítejte u téhle překrásné YouTube simulační hry. Víte co, jdeme se rovnou založit náš YouTube kanál úplně na začátek. To si myslím, že bude úplně nejjednodušší. Budu se jmenovat Buxtrix, jaký je heslo 1, 2, 3. Dobrá, každopádně, oh, tak to není úplně pěkný zlat. Budeme chtít nějaký hezký zlat, že? Čili bych chtěl nějaký emoháro, oh yes. To je ono, počkat tady tohle. Ježišmarja, jsem chlap nebo ženská, teďka to vůbec nejsem schopen poznat. Chce to nějaký chytrý brýle? Ty oči, proboha, já nevím, jaký se dáme oči. Okay, jáme něco neutrální. Víte co, modrý vlasy, modrý oči, zlatý brýle, pěkný reflex, pořádně opálený, jako v reálném životě, že? A samozřejmě tohle asi bude všechno, že? Ježiš, já vypadám dokonale. Proboha, co byste ještě od tohohle chtěli, že? Chceme nějaký fousy? Ne, ne, nechceme fousy, ne, děkuji. Když si dáme pozadí, jo, Minecraftový pozadí, protože Minecraft Let's Player, to jsem se vždycky těšil. Čas si rozdat nějaký staty. Ještě předtím, než začneme natáčet, tak co budeme spíš? Máme spíš humor, inteligenci, atrakci. Hele, já jsem. Samozřejmě můj kanál je jenom o... Počkej, what? Ono to z devítky jde na jedničku? Aha, ne, to bude asi desítka, že? Hele, ono je to blbý, mám jenom 10 bude. Bych si dal 10 aj na inteligenci, aj na humor osobně, ale musíme to dát asi spíš 5-5. A uvidíme, no, já si myslím, že tohle stačí jméno mého kanálu, samozřejmě, že Buxtrix. Jak se bude, jaký budeme mít header? To je zajímavé, jo, nějaký pixely. Subscribe s bublinkama, to vypadá fakt krásně. Já se strašně bojím, co z téhle hry vypadne. O, počkej, to jsem já? To jsem já? Ne, nejsem. What? Ještě ten týpek vypadá, že nevypadá. To je jako můj kámoš, který mi spí na gauči, že? No tak to je krásný. Dobrá, víte co? YouTube. Ne YouTube. Oh, ten Twitch ještě tady, to je skvělý, takže mi tady budeme moc i streamovat. Že tak to celkově internet personalita. To není jenom vyloženě na YouTube. Dobrá, takže co budeme dělat? Budeme spíš Let's Play kanál, asi jo, že? Nemáme žádný hry, budeme si muset nějaký hry koupit. Víte co? Tak budeme si koupit nějaký hry teďka. Kolik už máme dolarů? $1000 máme, tak to je dobrý budget. Potřebuju ale výkonný počítač, na to bych hrál Slendermana. Hele, tak zahrajeme si Fortnite at Scotty's. To bude asi úplně nejhezčí. Interiér, computer, ježiš, takový basic počítač. Ale tak co? Hele, víte co? Já si myslím, že začátek bychom si neměli. Začínáme od nuly, nebudeme rozmazlení. Myslím si, že není úplně dobrý si koupit ty nejdražší věci hned na začátek, překvapivě. Dobrý, kameru, basic mikrofon, clipmaker 300. Takže inteligence, jak moc bude inteligence? Já si myslím, že naše videa jsou extra vtipné, takže určitě tam dáme velký humor. A já vůbec nevím, jaký poměry bychom tady měli dát. Hodně víte co, já to nechám tak nějak neutrální. Jaký emoce u toho budeme mít? Strach? Já si myslím, že taky strach. Že to má být hororovka. Obtížnost? What? Tak to necháme asi taky, absolutně nevím, co ta obtížnost udělá. Ale víte co? Okej, okay. Oh, vidíte to, jak to let's playuju. Oh yes, to je ono. Jak to, já se fakt snažím teda. Vůbec mám kočku. Jak se budeme dát moje video? Wow, hashtag 1. To si myslím, že bude úplně nejjednodušší. Vyber si, jakým způsobem to chceš monetizovat. Já nemůžu monetizovat moje videa. Já nemám dost zhlédnutí, takže já nemůžu ani ty videa speněžit. Uvědomujete si to? Tak to je nepříjemné. Oh yes, takže tady si můžu zkontrolovat i komenty. Buxtrixy, ten nevypadá, že bys měl nějaký zájem. Oh ne, nemáme žádný subscribery. Můžeš dát odběr sám sobě, abych aspoň já měl odběr. 26 zhlédnutí to má. To je všechno, jo. Trending, tady žádný teda nemáme. Dobrý no, takže 26 zhlédnutí a to je všechno? Jako víc už nenabere, tak asi ne, no. Tak víte co, jdeme už rovnou na další. Hele, uděláme epizodu 2. Já si myslím, že první epizodu se tady fakt užili. Tak pojďme udělat další let's play. A tentokrát tam bude hodně mluvení a hodně humoru. Ok, jaký uděláme obtížnost? Máme 99%. Wow! Cože? Ještě tam pozadí, jak tam vybafl na mě. To je dobrý. To jsou ty speciální efekty, které do toho dáme. To je ta láska, jo. Počkat, máme prvního odběratele? To ne. Máme prvního odběratele. Lidi, my jsme to vůbec ani neoslavili. Máme jednoho subscribera. No, on mimochodem, já jako nevím, jestli je to úplně divný, ale on ten týpek natáčí to video už jako skoro týden. Já nevím, jestli je to normální. Budu předpokládat, že ano. Pojmenuj své video. Wow, 2. Uděláme to jako wow 2, to bude prostě epizoda 2, že jo, budeme dělat série a zase to bohužel nemůžeme monetiznout, já vím. Wow 2, 27 zhlédnutí, jeden komentář, wow, vybral jsi fakt dobrý způsob mluvení, víc takových. Oh, můj první odběratel. Oh, já už jsem celebrita, nemluvte na mě. Ale já teda nevím, počkat, víte co, ne. Koupíme si úplně jiný, co si koupíme teďka. Máme 21 Alone in Darkness, takže já budu hrát jenom, jo, tady mám i jiný typ her, já jsem si říkal, simulace nějaký bychom si mohli hrát. Co je pod mojí dekou, to nevím, jestli bych chtěl úplně hrát, ale ok, víte co, vypadá to dobře. Jdeme hrát hru, která se jmenuje, co je pod mojí dekou. Okay, tady dáme víc humoru, myslím si, že to bude nejlepší. Já se trošku bojím, co z tohohle vypadne, že to uvažuju. Počkat, tohle, jak bychom to měli pojmenovat? Deka. Jenom prostě deka. To se bude, nebude se to jmenovat nějak jinak. Já furt to nemůžu monetizovat. Mě to tak strašně frustruje, že to nemůžu monetizovat. Deka, ty jo, 81 zhlédnutí. Tak to je v pohodě. To je hodně v pohodě. A komplex, what? Cože, vám se to nelíbilo? Tady už tady můžu rozkliknout i svůj kanál.
mám tady i více kanálů. Já se musím onlineově přihlásit a potom se můžu porovnávat s ostatníma kanály. To je geniální, že to je i onlineový tahle hra. Dobrý, každopádně, já nevím, jestli to všimli, já už mám 5 odběratelů, já jsem populární, já vím. Co tady tohle? Jo, že jsem v trendech, jo. Já v trendech, ale bohužel nejsem. To vůbec ničemu nevadí. Ale víte co, pojďme udělat ještě jednu epizodu na tady tuhle hru, protože samozřejmě já bych chtěl ideálně co nejvíc peněz šetřit, jelikož nemáme teďka úplně výdělky, překvapivě. 120 lidí, tak jo, ty stále lidi teda trochu stoupají, ale nějak tak jako postupně, to chápu, wow, tak jo, wow, dvojka taky stoupá, to je geniální, takže oni zpětně ty videa přidávají, já jsem si říkal, že by to nedávalo smysl, takže počkej, kolik máme teďka zhlédnutí, dá se to někde zkontrolovat, pojďme si rozkliknout náš YouTube kanál, okej. Okay. Pojďme se rozkliknout náš YouTube kanál, pojďme se podívat. Wow, jednička má 50 na zhlédnutí, dvojka 52 a tohle má 130, to je dost. To je na první videa. Já si pamatuju, když já jsem vydával videa, tak to nemělo takový zhlédnutí. Třeba prvních 100 videí by nemělo mít takovýhle zhlédnutí. Já vím, že pro některý je 100 zhlédnutí hodně, ale věřte mi, že to nebá být takhle jednoduchý. Deka dvojka, dobrý. Nebudeme to hratit, jo. Hele. Stejně, jako to nemá žádný, z toho nemám žádný peníze, hashtag no sellout, takže nebudeme z toho dělat něco. O, ne, jenom 6 zhlédnutí, děláte si srandu, když to předtím mělo 100 šedé. O, víte co, dáme si koupit novou hru. Jdeme si zahrát RPGčko, ne, RPGčko, sandbox, nějaký Minecraft. Tak je tady maximální humor, maximální všechno, prostě Minecraft je pozitivní hra. OK, rovnou tam budeme natočit co nejvíce epizod, co můžeme. Tyjo, Deka dvojka se vůbec teda nechytlo. Vaše zhlédnutí. Dobrý, jeden dislike, jeden like, nice. Aspoň něco, já nevím, aspoň něco, já to beru pozitivně. Tak jo, a já teďka absolutně nevím, jak bychom měli pokračovat dál. Hele, a jak tady tohle pojmenujeme? Kostičky 1. To je dobrý název. Oh yes, tak pojďte. No jo. Tak pojďte mi vidět moje views. 13 zhlédnutí. Jak to? Ne, tak víte co? Tohle se mi nelíbí. Já už rovnou já budu uprát továrna tady. Já jdu na další epizodu. Nikdo mě tady nezastaví. Takže si koupím nový počítač, ale ono to asi není úplně chytrý nápad teďka, že? Dobrý, já chci nový Minecraft natočit. Já budu Minecraft Let's Player. 13 zhlédnutí není dost. Tak to, že na DC jsem měl 106 a teďka mám jenom 13. Já upadám. Děláte si srandu. Ježiš, to je tím prostě. Oh, OK, dobrá, zase tam tu čepičku. Teda nevím, jestli to úplně, co jsem chtěl, ale OK. Ježiš, 12 zhlédnutí, moje videa úplně upadají. Tak schválně, do tak, dvě kostičky dvě. Yes, kostičky dvě se chytly. Ty 98 zhlédnutí, já jsem to teprve teďka vydal. To už víte, že to bude fakt populární video. To je dobrý, to je dobrý. Dobrý, dobrá, víte co, pojďme rovnou podívat kostičky 3. Já prostě budu spamovat teďka Minecraft. Já nevím, jako co bych vám k tomu měl říct. Prostě Minecraft jako tam moc inteligence není, tam hlavně potřebujeme hubor, dáme tam menší difficulty zase a zaplatně internet, elektrika, nájem a zbytek. What? Děláte se srandu? Vrátil mě z connect na internet, no, tak to je skvělý. Takže já musím zaplatit se i nájem. Já nemám úplně teďka peníze, uvědomujete si to. Dobrý, každopádně vydali jsme nové video. Já jsem subscribenul, díky, že jste, 19 odběratelů, tyjo, to je ale celkem solidní, že? Já mám pocit, že se celkem dostáváme teďka na povrch. Dobra, jak to tady uděláme? Uděláme další kostičky. Uděláme kostičky 3. Já teda nevím, jestli bych měl teďka dělat kostičky 3. Já už jsem unavený. Já bych asi měl si teďka jít spinkat, že? Dobra, půjdeme asi nejspíš teďka spát. Dobra, kostičky 3. Kamo, jak jdeš spát? Jak se tady chodí spát? Můžu na něco kliknout? O ne, minus 17 dolarů jsem vydělal, ale jako aspoň něco. Tak kostičky 4 dáme. A já to budu prostě teďka spamovat. To je úplně nejlepší věc, co můžete udělat, že prostě jdete spamovat jednu sérii. I když o tom teďka uvažuju, tak jako ty zhlédnutí nic moc, ale jako tohle mělo 190, to už je v pohodě. Dobrá, jak můžu odpočinout teďka? Dá se tady nějak. O ne, ty zhlédnutí jsou fakt depresivní, víte co? Pojďme si zahrát teda novou hru. Dáme ten Evort teďka. Jo, kameru, mikrofon. Myslíš, že musím koupit nový mikrofon nebo něco? Ono je fakt blbý, že nemám žádný peníze. Já nemám žádný výdělky. Já se bojím do čehokoliv teďka investovat z toho hlediska. Jak to pojmenujeme? Já vůbec nevím, co je to za hru. Já vůbec nevím, jak bych se to měl pojmenovat. Víte co, dáme nějaký fakt dokonalý. Já napíšu prostě, že nevím. Prostě, že nevím. Lidi mi nevyděláme žádný peníze. Ne, 28 zhlédnutí, pro boha, to má větší úspěch než kostičky. Ale myslím si, že svět potřebuje další kostičky. Jdeme rovnou natočit další epizodu. Já vím, já to strašně spamuju, to je hrozný. Pojďme udělat další kostičky. Tentokrát nula inteligence a ten zbytek fakt jako olíme na maximum. Ty jo, já to fakt spamuju, že tentokrát je dobrá. Uvidíme, jestli kostičky 5 budou nějak lepší. Já si myslím, že by mohli. Oni myslíte, že bych mohl? Já bych mohl i streamovat, že? Hej, budeme streamovat spíš nebo budeme YouTubeovat? Já bych aj klidně streamoval něco. Já mám dost výkonný počítač teďka. Čili, že si koupíme nový počítač. To by možná mohla být nejlepší investice teďka, že? Víte co, si koupíme nový počítač. Computer P4. A jak ho teďka jako equipnou. Tak jo, máme nový počítač. Co znamená, že bychom si mohli koupit nový editovací program. Tak jo, já si myslím, že tohle stačí. Pojďme udělat teda další. Dáme tentokrát Twitch stream. Trošku se bojím, co z toho vypadne. Dáme Minecraftový Twitch stream. A dáme tady Fame Dude, Basement DJ, vyber si muziku, dáme rock, klasiku, tak jo, a dáme to na Facebooku stream, okej, no, tak to je skvělý, jak VSAD, aha, já to musím klikat, okej, dobře,
Díky za donation. Zeptám se na donation. No, žádný donation teďka na mě nepřišel. Co mám teda mačkat? Já vůbec nevím. Monterka se na něco vybrat? Nebo... Já hraju teďka nějakou hru asi očividně. Já absolutně nevím, co teďka děje, ale asi nic nemusím mačkat, takže v pohodě. Dobrá, tímhle si zpromuju i jasný, takže tímhle si zpromuju svůj YouTube kanál, tímhle poděkuji za donation a tímhle se zeptám, jestli chci někdo dát donate. To je hrozný. To je geniální hra. Akorát teda, když o tom uvažuju, tak jako co mám teďka dělat, já tady nemůžu ani dát VSAD. On tady totiž nikdo není. No to se lehce řekne, no. Tak mám prostě hrát a to asi vypnu. Jako 6 diváků, ono je to asi v pohodě, ale... Já asi nemám dost velkou teďka fanbase. A víte co, ono bude jednodušší, když budu prostě pokračovat v tom Minecraftu. To je taková neutrální věc, jo. Máme nový program, máme nový všechno. Viděl trošku teďka relaxat. Víte co, pojďme zatím vybrat nějakou novou hru, co se zahrajeme, nějaký akční hru. Ty jo. Quake, že bychom si koupili, tak jo, dáme Quake. To stalo $8, hele, to není až tak drahá hra. To si myslím, že bychom mohli si zahrát teďka. O ne, internet, OK. Jako není to až tak drahý ten nájem, ale už to začíná být dražší, ale já hlavně furt nevydělávám žádný peníze. Takže bych byl rád, kdybychom už dobrali nějaký partnerák třeba. Tak jo, kostičky, 8, ježiš, kolik ještě budu dělat. Dobrý, tak schválně. O ne, jenom 10. To je teď tím, že nebyli. Víte co, ještě jedny kostičky. Vy to, lidi, vy tomu nerozumíte, jo. Tady tohle, tady prostě musíte jít jak na páse, jo. Tak dáme tomu úplně brutálně moc humoru. Co je humor, je důležitý. Dáme zábavu. Tak, super. Já si myslím, že další kostičky nám pomůžou v tomhle kanálu. Já se trošku bojím, že ne. Myslím si, že všichni dají ode mě, že mě všichni dají unsub, ale musíme si věřit. Další kostičky. Jo, ne, 8 zhlédnutí. Proboha, víte co, já se tam chvilku teďka chill a půjdeme teďka najít nějakou jinou hru, co bych hrál. Gothic, ty, já tak ten se hrát brutálně dlouho. Tady, tak to bychom volili, to dáme. Dobrá, ještě ale samozřejmě teďka musíme počkat, protože nemáme žádnou energii. No, 80% energie, takhle to má vypadat. Víte co, dáme ještě poslední kostičky, ok, ale úplně poslední. Jestli se tyhle kostičky nehodí, nebo jestli se tyhle kostičky nám nepovedou, tak už přestaneme točit kostičky, ok? Už přestaneme prostě točit, já s těma skončím. Ale mohli by se chytit, mohli, dal jsem do toho teďka fakt hodně energie, takže já předpokládám, že to bude fakt populární. A kostičky 10, jo, to je 10. epizoda, to je speciální epizoda, ne. 8 zhlédnutí. Ale víte co, kašlula to. Jdeme na to, že nějakou jinou hru. Já tohle prostě nemám nervy. Dáme zahrajeme si gotiku. Jo, dáme takový chill. Tady hodně inteligence, no humoru nic moc. Já nevím, jak bych to měl nazvat. 75. No, to aspoň vypadá. Já musím tady totiž trošku střídat. Mně přijde, že mojí komunitě. Já nevím, jestli nějakou komunitu tady mám. Mám 59 lidí. Myslím si, že ta komunita je opravdu pidi, ale myslím si, že baví i trošku jiný styl her. Hele, dal bych možná Quakea a dal bych tentokrát to na streamu. To by nemusel být špatný nápad, že? Dáme to do roku a dáme chatter. Já nevím vůbec, co je chatter. 11 diváků, no, zeptat se na donate. Nic, zeptat se znovu na donate. Nic, to je co na donate. Ach jo. Já myslím si, že furt stále nemáme furt dost diváků, na to bych se mohl ptát na donaty. Dobrá, ještě chvilku počkáme. Já myslím, že budu potřebovat trošku víc diváků, abych mohl vydělávat na těch donatech. Myslím, že můžu za to, že ještě jeden gothic, já si myslím, že jo. Dobrá, tak pojďme ještě na jeden a gothic 2 dáme tentokrát nadpis, OK. No, 30 zhlédnutí, jako není to úplně nejvíc, ale ono to se to dá, ono to ujde to. Hele, hlavně, že dostáváme nějaký odběratele nahoru, když se podíváme, tak $730 mám, to jsem neviděl, to mám teďka bohužel dlouho v době. Co byl vůbec můj poslední takový banger? Já mám pocit, že jsem strašně dlouho neměl žádnej. Jo, kostičky 6, aha, tak to je hodně daleko, od té doby se mi vůbec nic nepovedlo. Dobrá, tenhle měsíc jsem měl 590 zhlédnutí. A vydělal jsem minus $33, krásný. Opravdu krásná částka. Jsem rád, že jsem tolik mohl vydělat. Ach jo, dobrý, tak co? No, jak se to bude jmenovat? Počkej, co teďka hraju? Kvak? Kvak se to bude jmenovat. Proč ne? Tak schválně. A 12! 12 zajdutí! Jako really, nedělám toho dost. Kolikrát je to vůbec video? Já mám pocit, že ty videa fakt spamuju nějak moc. Žádný výsledky. Tak máme videí, máme jich už moc. Já mám pocit, že točím víc, než bych měl, než je zdravý. Ach jo, ale jako 73 odběratelů, já si myslím, že to není až tak špatný, ne? Jako něco málo jsme zvládli. Každopádně lidi, tohle do mě bude oficiálně šet, takže díky, že jste se dívali, jestli vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět pokračování téhle hry, takže lajkujte, nezapomeňte hodit odběry na tenhle kanál, už znovu zvážit, každopádně ještě díky a budu se opět těšit vašeho videa, takže zatím čus.